aplikovat, že se zúčastňujete takovýchto akcí. Pro vás potřebujeme, tak budeme potřebovat nějakou zpětnou vazbu. Napište nějaký řádek, jestli se vám něco nelíbilo, naopak, co třeba byste přivítali, aby tady bylo. A věřím, že se budeme potkávat nadále, snažíme se nějak ještě dál vylepšit. A co bych chtěl říct, tak už nevím co, tak užívejte, oslavujte a mějte se. Dár.